Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 37, cvičení 2. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které příklady odpovídají grafickému znázornění, správné možnosti označte křížkem, správně může být i více možností. Tak, podíváme se na grafické znázornění u Ačka celek 60 je rozdělen na dvě části, neznámou a známou část 18. Tak, které příklady nebo který příklad k tomu patří? První, neznámá část plus 18 to rovná se 60. Ano, když to dám dohromady, dostanu ten celek. Tak, ale je tady napsáno, že může být i více možností, takže tím, že zjistím jednu, nemůžu přestat. 60 minus 18, takže když od těch 60 uberu těchto 18, dostanu neznámou část. Ano, to je pravda. No, ale co kdyby tady byly i tři správné možnosti? Jak se podívám i na tu třetí. 60 plus 18. 60 plus 18. To znamená k tomu celku ještě 18 a to tady není na tom znázornění. Takže tu třetí neberu. Tak, Bčko, znázornění vypadá podobně, tak s tím už byste si mohli poradit. A Cčko, tady je ta neznámá část vzadu, takže já to zkusím ještě tady. Celek 70, známá část vepředu 51 a zbytek je neznámý. Takže 70, když od toho odeberu tu neznámou část, tu známou část, pardon, dostanu neznámou. Tohle beru. 51 plus neznámá část dává dohromady celek, rovná se 70. To beru také. 70 plus 51, tak to neberu. K těm 70, k tomu celku, ještě navíc 51 a je, ty jsou uvnitř. Ne. Takže fajn, takže jsem si zkusil Ačko, Cčko, podívám se na řešení. Ano, v těchto dvou sloupcích mě to svítilo zeleně, takže jsem to vyřešil dobře. No a vy si s Bčkem a s Dčkem určitě poradíte sami.